Přátelé, dneska je takový hodně speciální den, možná trošku smutnej, protože nám odchází jeden účastník z Likehouseu a tím je Barča. Po včerejší challenge vlastně porota odhlasovala Barču v tom, že nemá pokračovat v Likehouseu. No, když jsme se dozvěděli, bylo to docela jako rána, i když jsme věděli, že samozřejmě někdo vypadne, tak přece jenom, že to pak člověk dozví a ať už má vztah každý s kýmkoliv, tak stejně prostě Likehouse byl o 8 lidech a když jeden odejde, tak je to prostě vždycky smutný. Dneska odchází Barča. A my tady máme takovou vlastně poslední challenge, výzvu, poslední aktivitu, poslední prostě pocity a já bych chtěl, aby tohle video na mém kanále bylo, aby to byla aspoň taková vzpomínka na poslední den, když jsme měli posledních 8 účastníků. Hele Jenis, jak to vidíš, ale dneska vypadává Barča, jak to cítíš? Včera to bylo silný emoce, ale už jsme se nějak vypořádali, vyříkali jsme si to, řekli jsme si, že se stejně budeme stýkat nadále, všichni jsme dobrý kamarádi a dneska si jdeme už vlastně poslední den, bude snad dobrý program, je krásně, takže here we go! Tomi, prosím tě, já tady vyspovídám. Jak se máš dneska? Jde to, vlastně je to hrozně. To je všechno? Hele, není, prosím tě, jaký máš, ty vole, tady je ta muzika do prčic. Tomi, je dneska poslední den, kdy je nás všech 8. Jaký jsou pocity po včerejšku? Nevím, kdo bude vařit, kdo bude uklízet, je to hrozný. Já jsem se právě říkal, to bude hrozný bordel, my jak přijedeme zítra, no teda v pondělí, sorry, tak to bude úplně totální bordel. Já neuklidím už nikdy. Jedy si nestříkej na mě, nestříkej, je tady Tomi, já vím, že chceš, ale nestříkej. Co to dělá ten šašej? Říkáš na mě. Já neuklidím na protest, dokud se Barča nevrátí. Jo, přesně tak. V té době nebudu uklízet a budu tady žít bordel. Tohle by taková naše demonstrace, tohle by se Barča vrátila, že naschvál nebudeme uklízet, Barčo. Johnny podle mě to nechodí, ale teda jakoby. Jsem si zeptat, jak to bude vypadat? Johnny! Barča dneska odjíždí, jak si myslíš, že bude vypadat úklidová sestava na pondělí? No, bylo by fajn, kdybychom se všichni zapojili, ale... I ty. No já uklidím pořád. Tak ne. Pod vodou je vodní pavouk, ale fakt žije podle mě. Ukáž? Žije! Kde? Tam, už ho vidím. Běhá úplně. Záďo, máš to pavouka? Je to pavouk, co by to bylo? Ukáž, ty vole, Jenis, to není pavouk úplně. A co to je? Jenis, to je jako... To je mrtvý už pavouk, ne? Přátelé, napište do komentáře, jestli jste pavouk, nebo Jenis, nepozná pavouka od nějakého bordu. Jdi to rukou, jestli se nebojíš. Tak počkej. Myslíš, že živej? No takže co? Ah! Ale hoď to tam. Co to je? Hoď to tam. Fuj. Ty bude Jenis, pojď sem! Neházíš to se. Máš to zpátky. Jenisi, to byla křepelka nebo pavouk, že se tak bojíš? Křepelky. Hodně jsem křepelky, uvidíme, jestli mě plavat, jsou tak drsný. A Jenisi, proč se bojíš křepelek, čím to je? Že mají kobance. Jakože se bojíš, že tě napadnou úplně. Jsou agresivní, jsem to říkal hodněkrát. Já si myslím, že zvířata to se bojí a křepelky se bojí, jsou takový křehký. Tak se brání. Jako, čeho se bojíš, já se taky bojím a bráním se. Že se bojím, že mě napadne, že se mě bojíš, jo. OK, make sense. Proto jsem radši se psem. Čau, Barčo. Ahoj všichni. Ježišmarja, tady Blicen, tady Blicen. Ahoj všichni. Tak co Barčo, já točím takový vzpomínkový video, chci, aby tam byli všichni. Mm-hmm. Jaký máš pocit? Jsem taková smutná, protože mi budete strašně moc chybět. Já už jsem to vlastně říkala úplně všem, že i přes ty hádky všechny, tak no, budete mi chybět. Ale Barčo, musíš to brát se pozitivně, budeš první, kdo teďka může, co je to povolený, chodí do restaurací. Přesně tak, budeš vlastně první. A můžu každý den nakupovat. A do fitka. A do fitka. Yes, do fitka tak. Ale pozor, Barča říkala, že do fitka nechodí, Barča má krásnou postavu od přírody. Ne, chodím. A tak jako teďka moc tak ne. Teď ne, přes tu korunu ne. A Barčo, co bude první, co uděláš? Budeš volná. První, co udělám, takže dneska jdeme na grilovačku a jdeme na party. Co? Ale počkej, neblbni. Je počkej, tam jsem taky, ne? No. My tam nejdeme, já jsem myslela, že tam půjdeme, ale my právě jdeme až, no jdeme pryč, jenom za Prahu. S Markem? Mhm, ano, s Markem jdeme. Já se ptám, protože právě tady byly nějaký zjistí právě, že Marek přichází s tebou, tak jsem právě zvědavý, jestli odchází. Opravdu, už to jako, už je to daný, jo. Je ty vole, Láďo! Ty vole, to je copyright. Jo, to je fajn. Abych pravdu řekl, tak i po tom všem, co se vlastně tady stalo, že jsme měli nějaký neschody a tak dále, tak musím teda říct, že svým způsobem mi bude vlastně chybět i Marek, protože je nás tady 8 v Likehouseu a opravdu celý Likehouse prostě byl o 8 lidech. A jakmile kdokoliv vypadne, tak je to prostě, není to ten Likehouse, který všichni znají úplně na začátku. A jo, i přes všechno, co se stalo, stejně prostě musím říct, že Likehouse bez Marka prostě není úplně Likehouse. Je to zvláštní a už to říkám zrovna já. Ale opravdu, hele, Marku, budeš mi chybět tady. Dneska taky tady stavíme boudu. Beníš tady založil už. Ten je úplně nejspokojnější z nás všech. Řekni k tomu něco. Neznáším louči. Sometimes I'm feeling high, but sometimes I'm feeling low. I wanna stay inside, I could call my bed my home. I've been trapped inside my mind, that's what keeps me in the zone. I think that I'll be fine, but I do not really know, yeah.
Láďo, pojď tam na chviličku. Pojď sem. Jsi venku z bazénu. Máš pro mě dislike? Jak to jsem provedl? Ty jsi řekl, že mi dá dislike, takže nejdu. Kam nejdeš? Točíš to, mohli jsme říct, že mi dá dislike. A ty jsme určíš? Ne. Jo? Ne. OK, tak Láďa má dneska dislike, tak jdeme dál. Jau, proč to pověděl dělat? Ne, Láďa, dělám si stranu. Hele, já jsem chtěl zeptat na to, jak se cítíš po všech tady těch věcech, co se tady teďka staly a potom se zazvěděla, že už nás tady nebude 8. Trochu mě mrzí, že prostě, když jsme říkali to, že budeme všichni, takže vlastně jediná já jsem s tím dala tu ruku. Nejste parta nikdo, no, ale každopádně mi to mrzí, protože ať jsou Barča s Markem jakýkoliv. Čupapi mu ňaňa. To se nechá nenesat, napovídej. Ať tady byly jakýkoliv hroty nebo hádky, tak prostě jsou součást týmu. Já je mám oba dva ráda, oba dva mi přijel z těch srdíčků. Jsou to moc hodní lidi, takže mi tady budou chybět. Tam Barča nenápadně paní nahlíží, tak. Ale věřím, že se s nima budeme vídat a že budeme nakupovat s Barčou, takže... No jako je to pravda, ale taky samozřejmě víš, že to není tak úplně jednoduchý. Naše pravidla úplně nedovolujou jako odstoupit. Jako dovolujou, ale musíš něco obětovat. Musíš něco obětovat, ale musíš obětovat něco jako fakt velkýho. No zase jak pro koho? Jak pro koho? No ne. Jak pro koho? No nevadí. Láďo, hele, jak si myslíš, že to bude v pondělí tady? Po tom, až to tak prostě... Tak já nepřijedu. No, teďka kecáš, to přijedeš. Kecáš. Láďo, já tady chci, nech toho. Protože jsi mokrá, proč nemýšáš? Ne, fakt, já to tady chci. Přijedeš? Přijeď. Jenis, kam jak tam nahlíží, podívej, počkej. Díky za muziku, hoši, copyright strike. OK, jdeme dál. Kamo Jenis, tady opět zase bodybuilder, kdykoliv jdu do kuchyni, tak je tady jenom nahej prostě. No, já jsem vlastně, když jsem přišel do kuchyni, jak jsem první, co jsem objevil, tak byl Tommy, zameskovává a hnedka před ním byl nahej Jenis, jo. Můžete si podívat na můj nový video na YouTube, jo. Jest, kdyby se, přesně takhle, Jenis vydal velmi nový video, který bude tady označit tím vyskakovací kartě. Děkuji, no, takže tak pomáháme navzájem všichni. My si pomáháme, a protože právě Jenis, já jsem řekl, že to je M-ko, on to není M-ko, co to je? Jenis, je to vlastně logo štíra, nebo jako znak? Znak egyptský. Jako z horoskopu, jo? Je to egyptský znak. OK. A má to nějakou ještě hlubší myšlenku nějakou? Tu hlubší myšlenku to má to, že já jsem štír. To je velmi hluboký. Ale Tomi, jak se ti líbí tetování Jenisenový? Takhle tě týrá, jo, Jenis? Ale mi se to líbí, jakoby trochu. Máš to rád takhle? Tetování Jenis, myslíš to tetování, co má na tam dole, jakoby? To nový, který jsem udělal já? Jo, to jak má v těch nižších částech těla. Jo, ty myslíš ten, to jakoby, to jeho znamení. Ano, jak to má. Jo, tohle. Jeho mužství znázorněno. Já bych to udělal malinko tenčí, aby to nebylo tak prostý, ale jako to mě dobrý, jako... Zvyšuje to atraktivitu u něj? Rozhodně, potetování muži jsou moje slabost. Tak. Tak jenom vylítulečka aspoň. Díky. Udělej si nějakou kerku jenom. No hele Tomi, kdyby si měl dát nějakou kerku, kam by to bylo, co by to bylo? Řekni kerku nejdřív kam, 3, 2, 1, teď. Nevím, počkej, já se prohlídnu jenom. Prohlídni si mě, mám zhruba stejný tělo jako ty, myslím, jako mám dvě nohy, dvě ruce a... Jo takhle, hele, asi bych ti dal na ruku někam, anebo bych ti dal třeba takhle na žebra někam. Na žebra? To bolí, ne? Žebra zrovna. Jo, a dal bych ti tam, nevím, na ruku bych ti dal něco hezkého bych ti dal na ruku. Ty jsi takový ten typ, který... A na žebra něco hnusného. Ne, kterému by se hodil takový ty malý kérečky, víš, takový ty jako já. Jak jsou ty růže. Třeba trevo a růže a takový ty. No, takový ty minikérky a na žebra bych ti napsal něco, bych ti tam nechal napsat. Římskýma číslicama. Nebo můj dat narození. Třeba. Nebo rodiny. Na to chci já, jako chtěl římskýma, abych si chtěl nechat dát takhle sem. A nebo takhle na kotníky, takhle. Římskýma číslicama napsat datum rodičů. Co třeba datum, když se seznáme se svojí přítelkyní? S tou první nebo s tou aktuální? Tak budoucí. Žádná budoucí nebude. Nebude, je to na pořád už? Na vždycky. A hezký o tebe, Tomi. Perfektní. No každopádně samozřejmě, slyšel jsem to, že měl odcházet Marek z Barčů. Jdeme se ho na to zeptat. Marku, prosím tě, pojď k nám. Marku, slyšel jsem, že prý odcházíš s Barčou, i přesto, že nemusíš. Jak je to? Je to pravda? Je to pravda. Už to bylo na mě moc, zároveň chci být s Barčou, takže jo. Je to 100% pravda. No. To je legendární hláška, která tady hodně začala být hodně populární. Každopádně, hele Marku, jak jsem říkal před chvíličkou, ty jo, vlastně jako ty vole, jako budeš mi chybět, no. Já jsem říkal taky, že bude docela, že mi bude docela chybět, tak mě sereš. Ty vole. Zvyk se na to zvyk. Tyve, koho pak budu tyve řečit za líbaní Alince, tyjo. Ne, samozřejmě, jakoby, máme mezi sebou furt s Markem takový jako odstup, ale jako fakt je takový, že prostě Lajkel už měl 8 účastníků a kdokoliv by vypadal, tak to bez něj není vlastně jo, úplně ono. Protože jsme si to prostě na sebe tady zvykli. Ať už na lidi, kteří máme víc rádi mín, tak prostě já jsem říkal, že to pro mě je taková druhá trošku dementní rodina. Nebo praštěná, lepší. A Marku, co bude první, co uděláš? Jsem slyšel, že prejde to nějakou party s bárou. Nebo grilování teda, pardon. Grilovačku ke kamarádovi, no a pak se chci věnovat samopalovi, mému pejskovi. Pejskovi, potřeba dodat, já to střihnu u toho samopala, jenom. Ne, protože teď, jak jsem byl tady, tak jsem neměl čas, takže jsem rád, že díky tomu na něj budu mít víc času a jít na vlastně zase na vlastní tvorbu. OK, mimochodem, že mi se stává youtuber, myslím, že budu dobrý youtuber. Ale držím tě palce. Ne, hodně štěstí, že potřeba. Děkuji. Jinak přátelé, co byste řekli na to, kdybych fakt byl youtuberem, jakože teďka v Lighthouse, jak vidíme, tady spoustu lidí natáčí na YouTube, tak si říkám, ty vole, já bych to chtěl úplně zkusit, co to je, takhle vlogovat a tohle mi to hrozně baví, by the way.
abych furt mluvil, furt mám nějaký témata, co bych chtěl říct, ale nikdy jsem jakoby na YouTube nenatáčel, nebo samozřejmě teďka říkám, Adame, máš tam 20 videí na YouTube, mám, jasně, ale nikdy jsem to nebral jako, že bych to dělal třeba pravidelně nebo takhle, tam bude to mi úplně plně krásně. Každopádně mě by právě zajímalo, jestli by to lidi bavilo, že jestli chcete, abych vydal videa častěji, tak napište do komentářů něco hustýho, nějaký fajný joke, anebo jen třeba srdíčko, to taky se počítá. Mimochodem, ještě nám zbývá Maruška, že Marušku jsem ještě nevyspovídal a Maruška je vždycky taková, nevíš, co o ní čeká, tak se jdeme zeptat, hele, tady opět zase jen snahy, tady se promenáduje, storyčko a vlog, takže přátelé, kdo teď koukáte na storyčko, budete ve vlogu a naopak, takže to je hrozně jakoby cross promo, hrozně dobrý. Meníku, ty nám to má něco, řekni, pojď. Řekni, frajere, pojď. Řekni, Meníku. I to je názor. On si hlavně Beník se teďka říká, no to jsou dementi. Beníku, Beník na mě úplně kašle dneska. Tak Beník nám to nic neřekne, to nevadí. Každopádně vlastně i Likehouse. Bez Beníka by úplně nebyl Likehouse. Je vlastně jako i náš devátý účastník. A bez něj by to taky nebylo ono. Let's go. A Maruška! Zrovna tě hledám. Maruško, prosím tě, hele, dneska je to poslední den, kdy jsme všichni v Likehouseu. Pocity. Ano. První slovo, co ti napadne, když řekneš odchod. Smutek. Fakt to je pravda. Je mi to líto, no. Jsme taková jedna parta, mě jsme teď všichni řekli, že jdeme. Všichni a teď se bude vyřazovat. Je to takový, no, jako by nepočítali jsme s tím nikdo. Ale já se obávám, že se bude vyřazovat každý týden. Já tak každý takže, pátek. A zbudou tady 4 lidi, tuším. Příští víkend budu točit video, tak Adamka jim odchází z Likehouse. No Maru, hele, co bude? Já bych taky chtěl hrozně. To je takový hrozně divný, to je prostě, jako by odešel třeba Jenis, představ si to. Kdo se tady pak bude promenádovat takhle nahej? OK, Jenis už to vzdává, takže jestli byste chtěl, aby Jenis odešel, tak nic nepište, protože to nikdo nechce. Drog na mě běží. Oh, a stihl jsem to. Nabůral do stěny tamhle, hele, chudák, to neubrzdil. Takhle se tvoří content, přátelé. Začíná být na YouTube a potřebujeme to trošičku zakčnět, oživit. Takže Maru, řekni první slovo, co tě napadne, když řeknu Adam. Ježiš, mi nechce říct sex, ale ne. OK, to se počítá. První slovo, když vidíš Jenise. Plavky. Mám se plavky. No, ještě jo. Taky jsem chtěl říct něco jiného, ale. Tak to si chtěla říct. Nemůžu říct. Řekni to, pošeptej nám, pošeptej to. Oj, až soukromně. Tak jo, tak vybírám kameru, co to je? OK, tak to byl takový malý prank na Marušku, ale nenachytala se. Tak. Každopádně, hele, Jenisos. Jenisi, první slovo, co tě napadne, když vidíš prostě obrovskou kládu. Péro. OK. Jinak já vám musím představit taky slečnu, kterou představit nesmím, protože to nemá ráda, takže já neukážu jí obličej. Můžu? Dobře, tak změna názoru. Otočka 180 stupňů. Všichni jste se ptali, kdo stojí za účtem Likehouse. Je to mladá, krásná slečna. Není to nikdo z účastníků. Je to moje holka. Jako spousta lidí myslá. Já ji viděl první, ticho tam vzadu. A je to naše krásná Ráďa. Ahoj. Ráďo, jaký máš pocit dnešního dne? Velmi příjemný. Byla jsem v bazénu a nesmím tam chodit, takže jsem tam byla jako potají. Ne, mě jste dovolený. Chtěla jsem jít za Jenisem a mám s ním fotku, takže zaveďte mi všechny faninky. Protože... OK. Aha, tady se točí Promiscuous Girl. Woo! OK, mám náhledák, díky. Přátelé, víte, co uděláme za takovou tu challenge? Uděláme takový to, že první slovo, co tě napadne, když? A já bych mohl dát třeba... nějaký, řekněte něco vtipného, napište do komentáře, co můžeme udělat příště, ale já bych dal, hele, počkej, vymyslím to. A ty vole, na Jenise, a nevím, co mám říct. OK, věc, kterou si beru pod peřinu, když jdu spát. Tak schválně, hele. OK, challenge bude jedna věc, kterou si člověk bere před spaním pod peřinu. Let's go. Challenge, 3, 2, 1, let's go. Jenis, řekni mi jednu věc. Jak jako jednu věc? Jednu věc. Likehouse. OK, to se tam nevejde, ale OK, jdeme dál. Co to je? Věc, co si bereš pod peřinu, ty vole, Likehouse, co to je za odpověď? No to nevím, jestli to moc vylepšil teda, ale dobrý, jdeme. Maruško, řekni, první věc ti napadne. Jany. OK, věc. Jany, první věc ti napadne. Nic. Nic? Taky možný. Já nevím. Ani náradí, rychle, máš náradí možnost. Maru. Tak to bude zajímavé, děkuju. Mimochodem, řekli jste věc, co si sebou berete pod peřinu, můžete spát, jo. Ty si bereš Jany, ty si bereš Maru. Tak proti gustu holky, why not. No ukažte TikTok, počkej, já už to vidím. What the fuck? Jani, řekni hell no a mizím. Hell no. Let's go. Láďo, máš do spovednice, ale jenže mi řekni, co tady máš. Láďo, kam jdeš? Do sebou. Nemůžeš jíst u toho? Mně třeba to takhle vypadá naše každodenní cesta do spovednice. Láďa? Já? A tumbin. Mimochodem, ty tohle to vypadá hrozně dobře, jo? Ale tady prostě je tak má žlutá budka jenom. Jdeme na to. Takže, stříhači, nějak to zabluruj, ať tam je vidět jenom Laduška a jí zadek. OK, i to se počítá. No tak hala, docela dobrý špagety podle mě. Jo, já mám ráda. Já taky. Jsem zaží, že tam hodně síra. Jo, já tam úplně hrozně moc mu ukradla všem. Tak jo, tak to vemem rychle. Ne, počkej, já nechci podvádět, já jsem vám chtěl říct jenom, že vás strašně zdravím a že vás mám hrozně rád. To je vše a mizím, pa. Já jsem tušila, že tam zase. A jak jsi to věděla? Protože to je prostě slyšet na jim zavíráním těch dveří. Ale to zavřela Láďa jako telepaticky. Jo, jasně. No tak já jdu. Tak jdi, ty si to zkontroluj, jestli tam seš nebo ne. Co? No, tam dojdu, jestli fakt odešel. Jo? Tak dobře. Láďo, jak se dneska máš? Tak já jdu. Už jdu.
To byl prank na naší spovědicovou paní. A víte, co je nejvíc funny? Kdykoliv sem projdu, jakože už jsem 20-50, tak jen se v té stejné poloze. On se prostě nepohnu. On je jak lachtan, tak je, se půlku dne jako proloží jenom. Ráďa se přesunula z jednoho křesílka na to druhý. To je pěkný. Na něj viděla. Jo, takhle vy to máte. Jo, já na něj neviděla předtím. Takže máme teďka, v nadpisu máme teďka pomlčka odhalení. Krásný, zajímavější. Mocha takhle vypadá naše natáčecí kamera, je okla technická jenom. Teďka míří právě kousek na Jenisův zadek tím směrem, tak i to je názor. Přátelé, já s váma loučím, tohle byl dnešní vlog, takhle narychlo, děkuji moc. Já se s váma loučím, ale abychom to zakončili něčím příjemným, tak kdo teďka sdílí tady to video a označí mi na Instagramu, tak tomu dám teďka přesdílení na svém stories, dáme 3 lidi. Mějte se krásně, čau! A ještě takový dodatek, nezapomeňte dát like, odběr a zvoneček, protože můj kanál začíná teďka trošku žít, tak ho trošku ještě pojďme podpořit. Děkuji moc, mějte se krásně, čau!